Lady, ztratil! Zase jde po tvojí stopě, viď? Připravuji si, koupím kolo. Taky mám. Tím to budu jazdit z kola. To je dobrý. Ale já teďka chci koupit Pathfindera. My jsme se bavili. Tady to mám už. Kvality vlastně můžu, viď? Teď nesmíš. Pust! Dobře. Lady? Lady! Ztratil! Lady! Ztratil! Výborně! Když hledá, tak můžu, viď? Nemůžu to přinášet. Tak je dobře, hledej, ztratil! Ano, dobře, hledej! Hledej! Ztratil! Výborně! Dorčo, hledej, ztratil. Ano!